Zdravím vás, soudruzi. My jsme Anonymous. Mám tu malý vzkaz pro naše vůbec největší nepřátele. Teď mě dobře poslouchejte všichni náckové. Ano, náckové. Tedy vy všichni podělaní reakcionářští extrémisté, kteří si dovolujete drze upozorňovat na zvrácenost tohoto skorumpovaného, vládnoucího pseudodemokratického režimu a snažíte se s ním všelijak vyjednat. To se vám ale nepovede. My jsme Anonymous a dáme vám co proto. Vy zasraní, přestaňte se vole srát do českých loutkových vlád, kořistnického kapitalismu, sionismu, do osvobozovacích operací NATO, do ctihodných morgošů, do Evropské unie, židomédií, do multikulty politiky a dalších potřebných věcí. Proč jsme se rozhodli operovat také v České republice? Řekněme, že jsme obdrželi zvací dopis. A když soudruh zavolá, že potřebuje pomoc s otravnou pronárodní antiglobalizační opozicí, rádi pomůžeme. Zvlášť když za to dobře zaplatí. Za podpory české vlády, ministerstva vnitra a politické policie jsme se jako Anonymous dobře etablovali i ve vaší rozkradené a korporacemi ovládané zemi. Máme zde stejně jako jinde za úkol ojebat veškeré protirežimní aktivity a sami se potom tvářit jako protisystémoví aktivisté a působit tak na hloupé ovečky, které nám za to ještě sami zatleskají. Nejvíc pochopitelně na naivní mladé levičáky. Jsou to fakt kreténi, ale pořád nám to žerou, tak proč ne? Jsme vážně silní. Stojí za námi romila.cz, soudruzi z Antifa.cz, STB, a celá armáda dalších kolaborantů. Jsme poskoci systému a věrní sluhové NVO. Nic nás nezastaví. Budeme bránit nový světový pořádek před každým, kdo by ho chtěl ohrožovat. Nemáte šanci. Vzdejte se a nic se vám nestane. Už teď vás vybuzeranti držíme za koule a stačí jenom zmáčknout. My jsme Anonymous. Jsou nás tři prdele. Nezapomínáme. Neodpouštíme. Čekejte nás.